Ale už jsem to reset, ten stream. Už si to pouštím. Ty máme jenom 46 sekund. Nevím, jestli tam to videíčko bude hned. Jsem dneska trošku... Já nevím, kdo je tady Tatar. No Tatar jsme my, protože jsme měli do Baňský Bystřice a... Nechápu, jak je to možný. Ale už tam skoro jsme, tak je to jedno. Kluci jedou dobře, no. Kluci jedou dobře, Štěrský Hradec. Tak ukáž. Bylo to zábavný, když nebyly strachy, no. Mělo to kouzlo, ty jsi fakt nechtěl bourat kvůli tomu, no. Ale oni už to opravili, tu silnici. Šikovný kluci. Takže jo, ty krávo. Já jsem tu. Tak jo, šlapem na plyn. Jeď, pohodička. Hele, hele, koukej, koukej. Peťane, koukej, blikám, blikám. Viděl jsi to, Peťo, je to tam? Jo, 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 jo. Víš, to bylo hezký, vej. Musím být do zhra vodka. Už nemám napít vodku, co vypil. Vyšla vodka, to je smůla. Jo, mám chuť na pivo, ale... Já taky. Že jo, jsi asi otevřil jedno. Ale já mám tady druhý, jestli mám tady pasu pivu. Mám taky v kotelně, ale... Čas přesunout počítač do kotel. Bartu, už budeme zastavovat na benzínce, jo? Aha, proč si nemůžeš změnit rozlišení? Občas se děje to, že to blbne. Víš? Tobě to vadí kvůli, že to nenaskočí. Jo, rozumíš mi, že nenaskočí ty změny rozlišení. Že tam je natvrdo daný to, co si říká Veďko? Ne, že Twitch občas blbne, že tam nejde nastavit rozlišení, víš. Když spustím stream, tak občas to tam takhle je. Tak se ptám, jestli je to pro něj nějaký hodně špatný, nebo jako v pohodě. Protože pro mě to znamená, jediná oprava, která je mi známá, je to, že to vypnu a zapnu znovu ten stream. Tak to tam může naskočit. Asi, a bude to. Jo, už jste vyrazili? Jo, jo. Ale pomalu, no pomalu. Jo, pomalu. Já jsem tady chtěl předjíždět a on tam vyřítil se kamion, tak jsem to rychle brzdil. Máš tam klip aspoň. Dobrá, dobrá, díky, díky. A že to bylo hezký, vej, ty. Ty jo, to jsem čuměl teda, jako. Já jsem se modlil, abych udělal to samý, neudělal. Tak já jsem hlavnou na brzdu a zatočil jsem. Kam jedeš? Hovoru. Mě to jede jenom 90, já mám SRL zakázku.
On má zakázku World Truck, tam kde nejsme přihlášený, kluci, víš. Tam se nepřihlašujte, to je kvůli tomu Vojťák. Je takhle, no, pak tam bych nešel, no. Ale já mám tam, mám víc za... normální. Je tam víc zakázek, no, ale jako... Jo, dobře. Ale bude mi to, bude to vynášet hodně, normální. Možná jsou tam lepší prachy, to jako, ale je možný, no. Kam jsi mi vzal? Zdá se mi to, nebo tu hru vyšvihli po grafické stránce, to vypadá fakt pěkně. No právě, že mi to vypadá úplně stejně jako vždycky, ty jo. Proto by to vypadá mnohem líp. Tak to jsem tam nic neto, jenom jsem to prostě nainstaloval a spustil ten celý. A mám nastavený ten anizotropní filtrování na 16 na tvrdo v ovladačích, to je celý. To mám taky, jo. Ale nevím, to bylo kvůli jiný hře, myslím. A render mám na 200%, no. To mám dali na 300. Až takový víc vystínovaný, tyjo. Ale v tom grafickém jako... nastavení, tak jsou taky tam na tyhle ty stíny, tak je tam možná nějaká zaškrtávačka. Ale to máš taky všechno zaškrtlivé, jeď. Mám, no. Vy jste to jeli kam? Do toho Hradce. Ty jo. Oni chudáci nám věřili. Dobře, no, tak aspoň vyšlo najevo, že jsme s nima prostě nechtěli jet. Myslel, že umíte číst, no. Tak já jsem... Jako já jsem to nezadával. Já jsem opakoval to, co mi bylo řečeno. Já taky. Já jsem nekontroloval. Tady jsme ve školce, aby jsme se kontrolovali. Ve školce. Mají tady sucho. Na co ty nemyslíš? To je tady nebo to další? Tady je další. Debil. Záleží, co mají na grafiku, no, ale právě... 2070, super, že? Právě, že kamarád, co měl 60 edici versus mojí 80, tak říkal, že některé věci, i když to dal třeba jakoby starší hru na Ultra a všechno, tak tam byly rozdíly. Protože 80 jsou fakt plně odemčený, rozumíš mi, mají na to ten výkon. Že mezi 60 a 80 v té samé edici je třeba čtyřnásobný tvrdý výkon. Ale v FPS to vychází na dvojnásobek. Proč? Asi v těch ovladačích je odemčeno něco navíc. Jo, ale já mám RTX už. No, jako máš mezi tím, no, co jsme viděli rozdíl, 70 je mezi, že jo, no.
Nevím. To ty máš 1080, ne? No, takže jako no, teoreticky to mám plně obnemčený ovladač, ale nevím, jestli to dělá nějaký rozdíly, jako u 60, ale jo. Na tebe mluvím. Ale já mám 2070, super. No, jasný. Halo. Na 60. Já vím, že já neříkám, že to takhle je. Véčko? Ano? Má Bluetooth distor zapnutý? Cože mám? Discord mám zapnutý. Ne, Bartus. Má zapnutý Discord? Proč nemu? Proč ti ne, ono jde o to, že on tě možná neslyší, protože nemá nastavený to mluvení, víš? Ne, kluci s tím mají problém. Neslyším ho. Já teďka nevím, co řešíte, kluci, a má to smysl řešit? Co se zase stalo, nebo co? Já nevím, co se stalo. Já jsem vcouval, ale on asi nevidí. Jo, že couval, že to neviděl. Jsi si to někdy nakouřil, nebo co? Ale, pohoda. On to nakouřil do mě, ne, já do něj, ty vole. A on mě vytlačil ze silnice předtím, tak co tady, na co si tady hraje, tyjo. Je to sranda, kluci, neřešte to takhle. To neřešíme, jo, je to. Já vím, no, řeší, já ne. Že do mě nacouval, tyjo. Je to tak, no, je to tak, jako já bych to taky jako neviděl, je to sranda. Jo. Jako neřešte, kdo co, koho, to někdo tady najde na schvály nebo něco, to se vůbec nekoná, že? No, je to s... základ skládně postavit do toho Hradce. Přesně. Ještě si kuju, máš tím směrem, aby jsme se ke klukům přiblížili třeba nějak něco? Není tam nic. Zpátky do Budapešti. No, ty až si odemkneš tu vzdálenost, tak budeš mít lepší, no. Budeš tam mít víc možností, no. Já když to otevřu, tak tady mám několik stránek snad, nebo já nevím, kolik tady mám. Jak jde, no? Jdem do Polska. Jdem do Polska, klidně. Já tady mám 4 zakázky, no. A jednu. Kluci se můžou portnout a vzít si to samý, no. Jedeme z Banský Bystřice do Polska někam, to ti musí říct Esusík. Ale Esusík má do Ostravy. Esusíku kam jdem? Počkej, z Banský Bystřice jdeme do Ostravy. Prej do Polska. Má pravdu ten chlapec. Prej do Polska. Král. Král. Tak co mi to ukázalo předtím? Já ty jsi dobrý, ty. Ostrava je Polska. Ale je to u Polska, byl jsi blízko. No říct jo. Koukám, ještě že tady není, že ten by tě dal za to na zeměpis, ty. A počkej, jsi na to koukal ještě na tu zakázku? No už je to jedno, už jsem to vzal. No jo? Jako pohoda, jenom je příště musíme kontrolovat, no. Tam to víš jo. No čekám, počkám. Já už parkuju, pak se tam portnu. Vlastně já si můžu rovno nacouvat. No zapřaženo. Vyjíždím ven, jo, tak ať se nesčuchne. Tak jo, počkáme na Vojtu a jedem. Koukujem tady hasiče. To je šusíku, ty nabíráš dojem, ale vůbec netuším.
jestli je fakt nabíráš nebo ne. Tím návěsem. Trošku jsem jim dal ťavku. Ty fakt hasiči je na nich napsáno, hasiči, česky napsáno. Jo, on couval, kdyby nesouval. A my jsme ve Štěrickém Hradci, tak asi no. Asi ne. Ne, my nejsme ve Štěrickém Hradci, my jsme v Banské Bystrici. Jo, takhle, tak to už, no vlastně ne. Ty jsi měl zmát, už úplně. Klasický auto je fakt detailně, pěkně udělaný. Teď já vůbec netuším, proč by tam byl nějaký rozdíl, možná nějaký direkty doinstalovat. Čekáme, až přijede ještě poslední človíček. No tak můžeme se potkat jako na otěru, ne? On si bere tu samou zakázku, takže ji bude nakládat tady. Je tam, ne? No, ej, tak co? Co jsi viděl samou zákrutu, ty vole, do Ostravy? No, právě to dobře, no. Aby si neusnul, aby si neusnul. Akorát nemám žádnou naftu. Mám dojezd 60 km. Tak to tam nedávej jedničku ani dvojku, rovnou tam za 12. Může jet? 250 litrů na 100 na jedničku. Nebo 400 dokonce. Zase mám navigaci na druhou stranu, tak to mi řekněte, jak to děláte, ty vole. A máš Ostravu? 90 na trojku. Já mám to samý, co vy jsem si vzal. Vedlo mě to tady na druhou stranu. S nimi dojde nafta za chvíli. Nikam nedojedu. Kurva, kdo mi to vzal tady? Já nemám naftu, já musím na benzínku. Ty vole, smet. Mě pomalu převrátit, ty vole. No ty vyšší kvality to v Mingere, veď? Přesně, já nemůžu moc brzdit. Ale víš, existuje tlačítko na odřazení. Že můžeš jezdit jenom na ty vyšší kvality. Chudák Večko tam zůstal. No jo. Na semafory. Bohužel. Stravky jsem se vyhnul. No já koukám, já jsem to ubrzdil. Počkej, stojíš ty vole. Maximální výbavě je stejně rychle jako to nový Volvo, co vím. Dáš tu správnou konfiguraci. Já mám motovanou. A ty máš namodovanou, tak to asi je, může být rychlejší, no? Ano. Tak proč furt přede mnou zastavuje, abych do něj naboural, ty vole, když to má rychlejší? Proč tady stojíš? Došlo mi palivo a jsem musel zavolat ty, tu rezervu.
Oni ti natankovali, jo? No, ale 100 litrů jenom. Nebo 50 litrů, nevím. Tak to je dobrý, dřív si musel být otažený. Tak to je fajn, to je dobrý. Ale není žádná benzínka. Esusík, prosím tě, jak bude benzínka, zdavuj. Jasný. Já pak budu dotankovat. Jasný, šéfe. Jelko doliku žádná není. No právě. No, ale je 50. Tady jsi na Slovensku, tady nic nemají. Jedem do Polska. Jedem do Ostravy v Polsku, ne? Ej, jedem do Polska. Co myslíš, pojede něco? By to nějak nejede? Bude tečka, ty ve. Ty jsi odvážnej. Že jo, ty začíná být docela zatečená, dobrý, ale on to řídí. Ale ty jsem úplně týdny byli výživný. Jsem netušil, ty jo. Jsem to přecenil, jako chvilku to jelo rychleji, ale pak to už to jelo docela podobně, ty jo. Benzínka tu fakt není, no. To je super. No, zase zavoláš a zase tě posunu o kousek. No. Na chvíli mi to zase chcípne. No. Ježdí to 14 kilometrů. Ty krám. Tu si pro tank... Ty tam tak si nedal taky ani jeden bod do té spotřeby, vej. To asi ne, no. To na jedničku žere 400, no ne, na trojku to žere 400 litrů. No žádná není, ne? Už zase nemám, ty, už jedu jenom z leskovce dolů. Tak to, tak si vypni tu ráno s poctivou. Teď jsem na nule, ty vole. Tak je to k ničemu. Aha, existuje nějaký texták, v kterém si můžeme upravit hustotu provozu. Tady hází do chatu. Tracker. Ale benzínka, 200 metrů. Super. To se děje, jestli tam dojedu. Ne, tady byl kopeček. Ne. A to je prdě. Ale nebylo, a teď, teď už to je z kopce, jako to bylo malinký jenom. Nebo byl ten kopec. A myslím, že chluku jsem jako docela zabíral, aby to jo. Víš vědět, proč je brát takhle drahou benzínku? Já tady není. Takže tady máš na další, ne? Tohle je docela drahá nafta, ty bro. Mě úplně jedno, kolik to stojí, ty bro. Ty bych ti asi neměl ucpat tu benzínku, veď, abys musel zastavit, bro. No, to bych nechtěl, no. Kupovat zbytečně před benzínkou ještě další. Metr před tím. Vidím na kanistr, ale koupím. Zatím jedu pořád. No, jako on je to tady projížděcí teďka. Jsme na to zapomněli, že to tady je projížděcí. To, pe- kopce, to Peťa nastavilo, že to je projíždění. No. Když já mohl, pak jde zatáčkou. No ale zpomaluju. Kolik jedeš? 37. To asi nedojedeš. 36. Tady to je do kopce ta zatáčka, tyjo. A ještě tady je kolona, kvůli vám tím. Hoši dět, kliči, jo. Čigani rozbili auto a ustejí houka. Co říkal po autě, že jo? No, čigani polisry k autům a tady se všem, že už se houká jedno auto.
se nehodí tohle ty věci na stream, člověče. Já to snad dojedu, ty. A určitě se mi nepovede zastavit. Jsem tady. Jak se, ale ty poslední metry, ty jo. 4 km/h, 3 km/h, ty jo. Hezky. Jdeme tankovat. Úsporná jízda, jo. Ty co jedeš 25, ale dojedeš. Jsi víc jak 50, aby si dojel dál. Já jsem radši plnou, no, abych nikam dojel. Natankoval jak do zapalovače a pak se dím, že mu to nejede. Ano, nemohu zlovit, ty dálky. Ježiš, další, vole. To je za mnou večko. Ono to fakt jako funguje, že tě oslňuje, jo? Jo. Svítím celou, vidím celou palubku, no. Jako, když k tobě přijdu z dálky, mám je zaplý, tak se nic neděje. Ale když to zapnu hned za tebou, tak to asi fakt jako to udělá ten efekt, no. No i z dálky, když bys si zapnul. Ne, ne, ne. Nevadí. Z dálky ne, čoče, to jsem zkoušel včera, mi to právě ten. Rambo tam dával ty dálky, zkoušeli jsme to. Nevadilo to. Když jsi přijel ze zaplejma k němu, tak to nevadilo no, asi. No, ale mi to vadilo, ty má svíc. Proč to děláš ty teda? No by to vadí a nám to děláš, ty vole. To chápu, vole. Tak já nevím, vole. Kolubka, vole, kdo má zaplý ty dálky, vole. Já jsem ještě si kap postrčil, doufám, že to nebylo za moc. Ty vole, jestli budeš brekat, jak se otočím a ráno nakouřím tě už, ty vole. Jemu to nevadí, on přede mnou skvěle zastavoval, abych ho naboural, takže v klidu. A to možná laguje server, kluci. No nelaguje. A to je dodržovat odstupy, ne se lepit. To vám říkali v autoškole. No. Já nemám řidičák. Tak to jezdíš ještě dobře. Jako v této hře, ale ty dálky docela potřebuješ, jako s tím, jak to funguje, no. Je krása proti směru. To je nějaký polic? To je kreten, ty vole. To není možný, on ten nákladňák vidí to auto, tady policajti prostě vyjeli do protisměru. A on k němu jede, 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 BOOM! Já si říkám, to je v pohodě, to se vyhne nebo začne pomalu brzdit, ne, on to zaflekuje těsně, ne, nezaflekoval, on prostě nabůral. Ty další serpentíny, jo, tady, ty. By mohli nějaký přítel, to bylo slabý zatím. To je pár stáček jenom. To mě mrzí, že Alpy nejsou na dlouho, než tam nějaká cesta, ty fakt jako stoupáčky a dáváš si to. Do Turecka bychom se potřebovali dostat. Hmm. To vám neposílá, no. Ještě brzo, no, tebe. Ještě jsi mladý kluk na takový dálky. Bojí to benzínka, jo, tady když tak přede mnou. Já už mám dost. No, i kdyby jsem měl dost. Já si jmen do kapsy ještě radši. Dobrých, no. Pro jistotu. Chudák, hodně co hodně co na lávě, jestli jo. Ty u tebe nabůralo auto jen tak. Ale nevím, proč mě budu odloukávaj. Jsi vražený řidič, ty jo. Tam poslal, ty jo. No jo, funguje no, to. Dálkový, vole. No, funguje to. Já jsem myslel, že mám zaplý, tak jsem chtěl vypnout. Místo toho jsem tě tam prostě poslal.
A ta kontrolka je vidět, no, akrát. Vypadá to, že jsme v Česku, ty přejezdy jsou šílený. Ty krás. Tady jsou lepší serpentíny, to už je pěkný. Není nic, já tohle dojedu a půjdu si chcelce lehnout. A půjdu si taky. Zítra je taky den. No, udělám asi to samý, ty jo. Kočím si odpoledne do práce, abych tady byl nějak rozumně třeba už. A zašlo mi pršet. No hurá, mě ještě tak, ne. Kámo. Dobře ti tak, to je za ty dálkový. Asi tak. Co si říká Anonymous? No rozsekal se o mě, mě zase vytlačoval a skončil na boku. Mě by zajímalo, protože ono jako opravdu tady můžou být nějaký lagy, ale jestli to... Mě dneska říkal, že jede 90 a já měl tak metrů 150. To je to, že to mám přemodovaný, no, tak jako... A tak když ho předjíždím a on do mě zatáčí, tak to asi nebude lagama, ne? Já večko, vem si to, že já jsem tě předjížděl několikrát, to taky jsme se nesčuchli. To mě prší, šusíku. Já jsem ten tašku ubrzdil. No tak přede mnou taky stál, no za co jsem měl dělat? Ne, pohodička, to nebylo vůbec nic. To je jenom, že jsem se bál, že jsem tě škrábnul, ale asi nic. Nic se nestalo. Závis je půjčený. A ta bouřka je tady hezká, fakt rozsvítí tu krajinu. Víš? Já nemám nic a za mnou vidím, jaké když prší ti. To je zajímavý. Fakt jo. No, koukám na stream, ne? Jo, takhle. Tak vidím zadek návěsu a... Mě by zajímalo, vám to docela kluci sedlo, že vám to zašlo pršet stejně, tedy bych si to nastavil na stejnou hodnotu. Jestli bychom měli to počasí stejně. To je zajímavý, no, že nám to prší stejně, ale... A tobě ne. No proč já to mám přenastavený. My jsme to měli původně vyplý, když jsme hráli tenkrát, že jo? No. A já jsem to nepřenastavoval nic. Já taky ne. Ten, já to mám ten čistý. Update ti to automaticky nastavil zase na normál. To udělal mě. Tuhle tu hodnotu. Mě všechno ostatní zůstalo. Nevím proč, ale bylo to... Možná, že to kompletně překopávali to počasí, ale... Asi jo, proč je prší rozumnou dobu, no. Neprší celý den. Je docela vtipný, že podle toho, jak stíráš, tolik kapek se ti tam objevuje, jestli mi rozumíš. Takže jedno, jak máš pustění stírače, furt tam máš stejný počet kapek, když zrovna stíraj. Je, mě začalo taky pršet, ty vole. Ne, to dám, stíhám, dobrý. Nás nějak pouštěli, ve? A tlaková metoda. Konečně jsem viděl, ale... 7000. 7,5, no. Ale aspoň něco, ale... Já jsem přišel o 50 000 za dnešní večer. Jsem nic nevydělal. To jsme na tom stejně. Hele, já mám denní zisk minus 2150. Tak ten já nemám. Nebo přijde denní zisk, tenhle sedmi denní. Práva řidičů. Já tam taky vidět sedmi denní, myslím.
Minus, a má to je euro za den, že jo? Minus 2150 cent, v angličtině. Ty jsi měl těch 50 litrů tu opravu, no, to bylo ono. Musíme jezdělit to samý. Průměrný denní zisk, tak mám 12 000, to je dobrý, to ještě nejsem v minusu. Kde se to vyčte? Zpráva řidičů. Já mám 821 000 za 7 dní. Aha. Dneska jsem koupil 4 garáže a pro 180 tisíc. A pak jsem, předtím jsem za 2 miliony kupoval další asi 7 garáží, ale nemám v nich traky, abych mi nevydělávali další peníze, no. Jen tak je tam mám. Nebo Vojta má, tak... Pánové, zakrátky nějaké. Tak čau. Čau. Oj. No, já nevím, jestli nějaký ještě zakázky teda, no. Já už asi nezpíš. Já taky ne. Jenom koukám průměrný denní zisk, minus 60 tisíc. To je dobrý. Takže on dluží mega, že jo? Hele to, jestli ještě někdo dá, Vojto, jdeš ještě na nějakou menší, něco takovýhleho? Taky, no, tak já jdu taky, tak jdem všichni. Jsem zítra třeba, nebo jindy, no. Tak to nejsme ani tří, tak to necháme být. Tak nic, já můžu jít. No. Dobrá, tak užívej kilometry, měj se, čau, kucí, krásný večer. Taky. Jo, čau. Dobrou. Dobrou noc. Ahoj. Tak ahoj. taky. Hezký to tady mají, hezký ten mulťák, to se musí nechat. Nic, já se loučím i se streamem, mějte se krásně, přeju dobrou noc. Zítra asi budeme pokračovat, je to dobré. Dáme si ještě. Čau, dobrou.